Je to neuvěřitelné. Naše televize má obrovskou čest udělat jako první rozhovor s mimozemšťanem. Vítáme vás v našem studiu. Ano, ano, já vím. Máme tady mimozemskou technologii, je to překladatel a vlastně tu cizí řeč mimozemskou přeloží do češtiny. Takže my máme možnost se ptát a mimozemšťan nám odpoví přímo v jazyku českým. To je úžasný, že? Vítáme vás u nás na Zemi a hned v úvodu chci poděkovat, že historický první rozhovor jste poskytl naší internetové televizi Mila TV, že? No. A moje první otázka. Jak dlouho jste letěli z vaší planety sem na Zemi vašima raketama? Jak jste od nás vzdálení? To bude určitě diváky zajímat, že? Vaši internetovou televizi jsme si vybrali proto, že jako jediná na téhle planetě pravdivě informuje o stavu duše obyvatel téhle planety, proto budeme mluvit k obyvatelům jenom přes tento kanál. Naše domovská planeta je od vás vzdálena 250 světelných let. Bydlíme v souhvězdí Alfa, jak jsme ho nazvali, a naše planeta se jmenuje Beta. Let časoprostorovou lodí nám trvá na Zem zhruba 2 hodiny času uvnitř lodě, ale jak tahle technologie funguje, je zatím nad vaše lidské chápání. To je úžasný. Jenom 2 hodiny. No, doufáme, že nám lidem pomůžete, že? Trošičku. A darujete nám nějaké technologie, abychom i my mohli objevovat vesmír, že? No. No to v žádném případě. Zatím jste hloupá a duchovně zaostalá rasa, která myslí jenom na svůj prospěch. Ničíte si planetu a vašemu světu vládne destruktivní řád peněz a chamtivosti. Kdybychom vám věnovali nějakou novou technologii, tak byste ji okamžitě zneužili na vojenské účely a pobili byste se mezi sebou. To ale, my jsme ale vyspělí. No, teď máme televize, internet, samozřejmě, že jo, počítače. Jsme kulturní lidé a navíc máme demokracii, že? No. Už dlouho vás sledujeme a nejenom my. V současnosti vás sleduje 15 mimozemských vyspělých civilizací a žádná kromě nás nenašla odvahu se ukázat, natož tak primitivní rasu kontaktovat. A ta vaše demokracie je velikou manipulační hrou. Ve skutečnosti vládne vašemu světu pár ekonomických diktátorů, kteří mají skutečnou a veškerou moc. Řadový člověk se nesmí a ani nemůže účastnit dění, jenom slepě dělá to, co se od něj žádá. V tomhle řádu se nemůžete duchovně vidět, ani technologicky, ani duchovně. No počkejte, to se nám přišli sem jenom jako vynadát a vyčinit nám, jak jsme špatní, jak jsme primitivní. A to pro nás nemáte nějaký poslání, nebo jestli byste nám dali nějaké poselství, jak kdo nás zachrání. Pomozte nám, prosím, že? No. Ale ano, přišli jsme za vámi s velkou prosbou, abyste změnili svůj destruktivní řád, abyste se otevřeli lásce a začali pracovat pro druhé s radostí a nezištně. Abyste se vzdali peněz a zbytečných vlastnických tužeb. Abyste se začali navzájem rádi a projevovali vaši lásku i planetě, na které žijete. Abyste si vážili přírody a otevřeli se vzájemnému porozumění, toleranci a lidskému souznění. Láska je tou největší silou ve vesmíru, tou největší tvůrčí energií, kterou všechny vyspělé mimozemské civilizace uznávají nejvíce. Žádáme vás, otevřete svá srdce lásce. Tak to je sice pěkný sci-fi tohleto, že jo, ale kdo se tady z lásky nažere? Ty lidi potřebují jíst? Tohle se přeci nedá změnit, že jo? A navíc tady na Zemi právě tohle nikdo měnit ani nechce. To vám tedy pěkně děkujeme za takovéhle poslání. Poselství, jo. To se vám to snadno řekne, ale tohle všechno by přivedlo do kolapsu naší demokracii a celou ekonomiku. Co bychom pak asi dělali, že?